Čus, vyhulmi bambuse, vás vítám na kanále LordTarlosLP a dneska se koukneme na to, jak stáhnout placené hry. A to ne ty takové placené hry jako ze stránek GetaPK, Free Store, kde si můžete maximálně tak stáhnout hru, která má pod 60 mega, myslím. Ty hry, co jsou nad 60 mega, tak k nim potřebujete i data. A já vám dneska ukážu, jak i s těma datama stáhnout a aby vám to prostě fakalo, abyste nemuseli nějak zdlouhavě koukat na různý návody. Pokud jste Čech, tak tím líp, já vám to krásně vysvětlím česky, ne maďarsky a polsky různě. Ještě jsem chtěl říct, že na některých stránkách, třeba na GetaPK, co jsem se setkal s Dead Spacem, tam měli jenom tu instalační aplikaci a přes tu se to automaticky stáhlo. Jenže to je tak 10% na to, že fakt na to narazíte, na tu instalační takovou apku, která vám i sama nainstaluje data. Ovšem, například jako když se koukneme třeba na tady Predátora, tak se koukneme, kolik má 83 mega, tudíž tím už musí být data. A nebo je taky možnost, že ty data se vám stáhnou, že jo. To se týká spíš s těma datama k těm vyšším hrám, jako je třeba Machinarium, z kterého jsem dneska natáčel, který má 200 mega, takže k němu už opravdu potřebujete data. Ale k tomu Predátorovi možná jo, možná ne, nevím, neskoušel jsem to. To jsem jí tady Castle of Illusion od Disneyho, 590 mega, určitě potřebuje data. Ano, to je samý jako GTA San Andreaska, všechno tohle potřebuje data. No, takže snad jsem vám to trochu shrnul a já myslím, že se rovnou můžeme pustit do toho. Takže, první to potřebujeme internet. Naší hru si můžeme stáhnout od kudkoliv samozřejmě. Můžete ji z úložta, ale tam bych nedoporučoval, jelikož je tam pomalý to stahování a opravdu budete čekat dlouho. Proto já spíš jsem radši přes torrent, jo. A to jsou ty stránky jako Pirate Bay, tu znáte, anebo Kick-Ass. Obě dvě ty stránky jsou super na ty hry. Dneska jsem se rozhodl, že vám ukážu, jak nainstalovat The Dark Knight nebo nějak takovou prostě Batmana toho na to Google Play. Takže si to najdeme na Kick-Ass, The Dark Knight Rises, už to tady máme. Tak, tady si dáme Games a já bych doporučoval hledat co největší tady ten seed, jo, tady ten seed. Tak. To je teda ten. Je to i s modem, Unlimited Credit, APK plus SD data. Protože ta hra má něco přes giga a půl, myslím, protože tady je ještě tak speciálně udělaný. Já vám to pak všechno dovysvětlím. Takže, já už to mám samozřejmě stáhnutý, takže se můžu podívat tady do externího úložiště. Tady to mám, nevím z jakého důvodu to mám Machinária, ale to nás nezajímá. Tak, tady vidíte tu aplikaci, tu si musíte nainstalovat, je jedno, jestli to dáte na paměť telefonu nebo na SDčko. Probíhá instalace. Chvilku počkáme, času snad dost. Tak, dáte hotovo. A teď máte tu složku com gameloft android amas.gloftcraft. Ta se dá vytvořit pomocí toho, že tu složku com gameloft android rar jednoduše rozbalíte a budete mít tady tu složku. Když si ji otevřete, máte tam v ní zase. A v této složce jsou pak files,
data, textury welcome, bla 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 bla. Potřebné věci ke spuštění této hry. Takže vy si musíte kopírovat toto com, Android a Mozcloft Crash, to si dáte kopírovat a musíte do paměti telefonu, do interního úložiště a musíte si najít Android. A do Androidu musíte tu složku vložit do OBB. Ano, dáte vložit a budete muset čekat. Takže si prostě musíme počkat. Mezitím, co bych chtěl říct, takže když se sem ta složka teda přidá, tak pak když to spustíme tu hru, tak se nám tam ještě bude chtít něco stahovat. Samozřejmě necháme to stáhnout, bude to nějakých 800 mega, myslím. Když to necháte v pohodě stáhnout, pak vám to pojede. Teda při této verzi to je komplikovanější, protože hned v menu budete mít nějakou čínštinu nebo japonštinu, prostě takový ten jazyk tomu, kterýmu sotva někdo rozumí. A tak si musíte zapamatovat, že musíte zvolit třetí odzhora a druhý. Tak, musíte najet na třetí řádek odzhora a na tom třetím řádku od druhého. A dostanete se do výběru jazyka. Takže snad jsem vám aspoň trochu poradil, jestli jste tohle hledali. Já myslím, že se nám to za chvilku extrahuje, teda dokopíruje. A když takhle to koukám, tak když tahle složka má giga 8, tak plus ještě 8, takže to bude mít něco přes takový ty 2 giga, no. 2,6. No, ještě co bych mohl povědět, určitě z tohohle bude let's play, z tohoto Batmana, samozřejmě Hackleyho, tím větší sranda. Z Machinária taky bude, no, já už nevím ani co mám říkat, abych to zamluvil. Tak si dáme minutku ticha. Ne, já minutku ticha neumím. Ach jo. No a vlastně mezi tím si můžeme prohlížet různé hry. Jo. Třeba, co já mám, Shakea, Monster Dash, Clash of Clans, Pirates, Minecraft Pocket Edition, Larry Clan, Leo's Fortune, bla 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 bla. Jinak, co bych chtěl ještě doporučit? Když máte rootnutý telefon, nebo tablet, prostě když je rootnuté vaše zařízení, tak bych vám určitě doporučil aplikaci Freedom. Je to taková šikovná aplikace, že jestli víte, jak máte mikrotransakce, kdo neví, co jsou mikrotransakce, tak to jsou ve zdarma placených hrách různé měny, tak ten Freedom vám je koupí, nemusíte zadávat nic jakoby účet, koupí vám je a prostě máte měnu. Ale nefunguje to na online hry. A myslím, že na Glue hry, co jsou od vydavatele Glue Mobile, tak ty taky nefungují, myslím. Tak, už se nám to stáhlo, takže je to super. Když si teďka to zavřeme, můžeme to pozavírat. Tak. Teď si spustíme aplikaci. Vidíte, nějaká čínská, nebo korejská, japonská, já nevím, co to je. Tak. A vidíte, chce to ještě stáhnout 872 MB. Dáte prostě yes a necháte to, ať se to prostě stáhne. Já to stávat nebudu, já to stáhnu potom. Takže já tu aplikaci zavřu. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, popřípadě i odběr. A já se s vámi loučím a zatím čus.